Skřínka důvěry. 13 variací na jedno téma. Velkoměsto v noci. Hučí jak vzdálený vodopád. Nádraží, nemocnice, tiskárny, bary. Práce a život dávají akordu velkoměsta své tóny. Stemnělá okna. Lidé spí. Velkoměsto v noci hučí jak jes. Někdo volá o pomoc. 237 900. Jste ty sebevraždy? Jsme proti těm sebevraždám. Stejně nikomu nepomůžete. A co vás bolí? Vždyť je to všechno fuk. Měl jsem jenom ji. Všechno je fuk. Marný. Všechno je... Ježišmarja. Adresu, vaši adresu, člověče. Právo sum. Hlavní... Číslo domu, jméno. Já nechci... Jméno. Karásek, František, Ulis. Každý mě to zná. Číslo domu. 12. Paní doktor, prosím vás. Pohotovost? Tady linka důvěry. Praha 8, hlavní 12, Uhlíř. Tři. Čekejte. Tubičky. Ale já už nechci. Ježišmarja Josef. Musíte zvracet. Strčte si prst do krku. Musíte zvracet. Karásek František. No tak bude to? Hrgot sakra takovej chlap. Prst do krku, rychle. Sebevražda prášky. Slyšíte mě, člověče? No, ještě. Ano, dobře. Haló, pohotovost? Jeli pro něj? Tak, děkuji. Padesátka hovoří, 62. Osmička hovoří. Jste ta linka důvěry, jak jsem slyšela v rádiu? Ano, co vás trápí? Moment, já si k tomu sednu. Já volám od sousedky, víte? Ale před ní se nemusím stydět, ona ho zná. Ona to slyšela na vlastní uši, co mi řekl. Jednou tě zabiju. Ale to není poprvé. To mám na talíři permanentně. Jednou tě stejně zabiju a dveře na cimprcám. Čí dveře? Ano, naše dveře. Pořád novej zámek, abych dávala. A každej týden novej zámek. On má strašnou sílu. No to víte, vrátnej. Lidi mi říkají, proč ho nežalujete, paní Farkašová, když jste tak ubližovaná a vyhrožuje. Na to jsou zákony, i když je jinak dobrák. No jo, dobrák. On i dobrák někdy zabije, že jo? Nezdržuju vás. Paní Farkašová, ale já vám bohužel... No teď na večer ještě není takovej provoz, že ne? Za chvíli, až se lidi vrátí z biografu a z divadel. No jo. Tam je to samá vražda, samá láska a pak se doma lidi divějí. Vy jste rozvedená, paní Farkašová? Jo, kde pak, co vás nemá, my jsme staromódní. No to se ví, lidi mi říkají... Tak proč váš pan manžel vyvrací dveře? No vzala jsem mu klíče, aby chodil domů jako člověk a ne jak to zvíře nacamrání, když se mu zlíbí. Lidi mi říkají, ale na to nemáte právo, paní Farkašová, brát manželovi klíče? No ne, no vy jste mi tedy pěkná doktorka. Vy jste celý von. Já tady volám o pomoc, nohy se mi třesou, dveře spantu, já tě stejně jednou zabiju, barák na chodbě a vy si klidně řeknete... Paní Farkašová, víte, kde máte obvodní zdravotní středisko? Vy si klidně řeknete... Pan doktor vám dá uklidňující prášky, poradí vám, co s manželem a třeba vás pošle na právní poradnu, všechno zadarmo. Co si to myslíte? Co si to o mně, o poctivý ženský, myslíte? Taky taháte svý neštěstí na veřejnost... No, jen to tam vražte do novin, jen to tam vražte, ať mýho ubohýho muže vyhodí z úřadu, že jsem tam to pivo nebo... Paní Farkašová. Kažej plnou hubu socialismu, ale opravdu pomoc člověku. Prosím vás, je možno anonymně? Samozřejmě. Čestné slovo? Čestné slovo. Nebojte se. Ani například magnetofon? Jen klidně. Ale kdyby tam byl radši nějaký pan doktor? Bohužel jsem jen ženská a jsem tu sama. Bez urážky, ale doktor by snad měl víc porozumění.
Ztratila se mi žena. Jak je to dlouho? Ráno jsem odcházel jako obvykle a teď už nastává noc. Třeba si jenom někam odskočila. Jestli má rodiče nebo přítelkyni. Ne, u rodičů není, žádnou přítelkyni nemá. Nebo je na procházce. V kavárně. Tak pozdě vyloučeno. Tak šla k příbuzným. Už léta se s nikým nestýkáme. Pak smět, abyste to hlásil na policii. Vyloučeno, prosím vás, jen to ne. A proč ne? A proč ano? Jsme spořádané manželství, možno říci ideální manželství. Bývala smutná? Smutná? Ne, smutná ani ne. Někdy mi ovšem šla na nervy, byla divná, že nemluvila a stála u okna. Jak dlouho? Televize, že ji nebaví. Jak dlouho už měla takové depresivní stavy? Depresivní stavy? Ale to je přehnané. Z čeho by měla depresivní stavy, prosím vás? To byste měl spíš vědět vy. Máte děti? Zatím ne. Bylo plno jiných starostí. A ona vlastně nechtěla. Nejdřív ano v prvních letech, ale pak už nechtěla. Nevíte proč? Nevím proč. Ale rozhodl jsem se, že jí letos přesvědčím. To je dobře, že jí letos přesvědčíte. Ale až se vrátí, zajděte s ní k psychiatrovi ve svém obvodu nebo aspoň do manželské poradny a tam... Vy jste se zbláznila, promiňte, ale já opravdu nechápu. Ujišťuju vás, že jsme byli ideální manželství. Byli? Byli a jsme. No, melancholie je duševní nemoc, pane. Když stává u okna, neví ještě asi proč, ale... Proč by skákala? Proč by pro Boha skákala? Melancholický stav není normální. No ale co mám dělat? Teď? Zatím klidně čekat, až se vrátí z procházky. Třeba to nebyla deprese, bolela jí hlava, nebo se cítila sama, courá mezi lidmi, to my ženské někdy potřebujeme. A zítra k psychiatrovi, ano? Ano, ale prosím vás, zůstane to jen mezi námi, ano? Mezi námi. Dobrou noc. František, Praha 10, západní 3. Nazdar, Jelínku Františku, co pak chceš a koho voláš? Linku důvěry. Aha, ty jsi dostal 5 Frantíku, viď, a bojíš se domů. Prosím, ne. Maminka mě poslala do hospody pro let, ale abych zas řekl, že máme hosti. Ale vy nemáte hosty. Jak to víte? Na co chce maminka let? Na břicho, on ji zase kopá. Kdo? Frantíku nelžeš? A on vždycky přijde domů a vožer se a hraje na housle a mě zamkne a pak maminku bije a kope a pak se svalí. Kdo a... on? No vám, tatínek. Chodí domů opilý? Ne, on si to nosí faktovce, tu flašku. Čím je, co dělá? Prosím, učitel hudby, na klavír, na housle. On umí hezky hrát, když není ožralej. A neseš mamince ten let? No, v igelitovém pytlíku. Pan vedoucí se díval, že zase máme hosti, ale já jsem mu nic neřekl. Maminka říkala, abych nikdy nic nikomu neříkal. No, ale já jsem to teď řekl. Ale jen vám... Františku, vaši adresu jsem si napsala před maminkou. Mlč, to všecko zůstane mezi námi. A Františku, ráno k vám přijde jako by nic, jako náhodou, pan doktor, víš? A vyženého? Vyženého, pan doktor? Ať ho vyžene! Františku, tatínek je asi nemocný, ale víš? Není. Co ty víš, není, to pozná pan není. Doktor a tatínka asi pošle na léčení. A pošle ho daleko? Maminka bude ráda, až se tatínek vrátí zdravý a nebude pít. Ale on stejně bude. Františku, tomu ty nerozumíš. Myslí na maminku, jak bude ráda. No, maminka. Jak to mluvíš o mamince? Tak proč se obojí? Protože tě má ráda. A běž už, nebo ti zamknou dům. Já mám klíče. A jsi prima kluk, že maminku nedáš. Dobrou noc, Františku. Prosím vás, pomáháte taky starým lidem? Hlavně starým, paní. A zeptej se, jestli je to zadarmo. A zadarmo? Samozřejmě, že zadarmo. Co pak vás trápí? Řekni, paní doktorce, ale neříkej. A nenapovídej mi, Anežko, já nejsem tak hloupá. Odkud voláte? Od Anežky. Neříkej.
Ať se mi do toho neplete, paní doktorko, já jsem si to sesumírovala, no vidíš, a teď nevím. No, máte starosti s důchodem? Ne. Tak trápení s dětmi? Ne, prosím, to ne. Ale s Žofinkou mám. No, tak mi to povězte. Uvidíme, co se dá dělat. Chce jí zabít, paní doktorko. Ta hrozná ženská z druhého patra. Kdybyste jí slyšela, paní doktorko, křičí, já tu potvoru zabiju. A ještě horší věci. My se hrozně bojíme. I na procházku se bojíme. A co na to, Žofinka? Bojí se chudinka, Božinku, vůbec nic jí nechutná. A hubne. Kolik je jí let? Ona se ptá, kolik je jí let. Řekni, že 10. A děti bude na podzim 12. Jak se jmenujete, paní? Ona se ptá. Vaši adresu. Ona chce moji adresu. To ne, paní doktorko, proč moji? Ale ta ženská se jmenuje Božena Machalová. Na kampě 3, druhé patro. Jen jí pěkně prožeňte. A co ta vaše Žofinka, to je vaše vnučka, nebo? Ona si myslí, že je to holčička. Aha, kočička. Co zase kočička? No tak pejsek. Ale kde pak pejsek? Slečna. Od pejska. Ach, slečna od pejska jsem já, ale hloupá, odpuste mi to. Tak já předám vaši adresu. Ne, co to povídám. Adresu té vaší sousedky. Tak. Ano, vaši adresu přece neznám. Předám to Spolku pro ochranu zvířat a nějaká referentka si na tu paní došlápe. Tak. A Žofince dejte vitamin C. Ano. A na procházku musí. To by vám zašla. A tu hroznou ženskou třeba zavřou, paní doktorko. Víte, že ji zavřou. Kdo, prosím? No, moje manželka přece. A kdo volá? Slíbila jste mi anonymitu. Prosím, abyste dodržela slib. Ach, tak promiňte, nepoznala jsem vás. Ještě nepřišla, co mám dělat? Máte doma meprobamat? Ale snad, Jiřina těch pitomostí má plný šuple. Opravdu? Cucá to pořád jako bonbon. Ale to jste mi o ní neřek. Já ovšem jsem tomu nepřikládal váhu. Nikdy si nestěžovala ani na hlavu, ani na zuby. Jak prosím byl ten název přesně? Meprobamat. Vemte si jednu pastýlku a čekejte. Když já jsem tak nervózní. Prosím vás, kdyby byl nervózní každý manžel, když mu žena nepřijde do půlnoci domů, tak by se půl Prahy zbláznil. Tak pardon, ale my jsme spořádané manželství. Ano. Tak jeden meprobamat. Prosím. Mluvte. Co je vám? Uklidněte se. Dlouze zhluboka dýchejte. Zhluboka. Nepospíchejte. Řekněte mi klidně, co vám je. Já. Uklidněte se, nepospíchejte, paní. Jaké máte číslo telefonu? Já nemůžu. Vyblačte se. Počkám. A nechcete přijít ke mně? Já taky nejsem vždycky statečná. A taky potřebuju někdy aspoň na dálku se svěřit. Tak co je vám? Povězte mi to, jenom mi to povězte. Haló.
Haló, jste to vy? Jsme to my. Jsme to my. Na Válendě. Ale on mě nemiluje, já se zabiju. Já se musím zabít, pane doktore. Nemiluje mě? Nemiluje mě. Takzvanou linku důvěry. Ano, to je tady. No prosím. Ale chtěl bych nějakého pana doktora. Raději prosím staršího. No službu mám já, mě to nemůžete svěřit? Když vy jaksi přece jen jste žena. Snad bych vám poradila, i když jsem jaksi přece jen. Nejde o mě, prosím, to vůbec ne. Jde o kamaráda. O starého kamaráda, mám o něj strach. Už je na zastřelení a pro takovou to... maličkost. Venerická choroba nebo nějaký sexuální problém? Ano. Ne. Vlastně ano. Choroba ne, ale problém to je. Lidově se tomu říká... No, zkrátka zvířátka, taková zvířátka, něco jako plechy. Muňky. Ano? Ano, taky se tomu tak říká. Ale je to solidní člověk, přísahám, 100% solidní. DDT. Koupí v každé drogérii. Nepomohlo. 3 dny zasypávat, pak umýt a kůru opakovat. Jo, tak, no to mi nikdo... To kamarád nevěděl, že 3krát, on si už týden trápí. Je totiž ženatý, to je hrůza, paní doktorko. No chápete... Styk samozřejmě vyloučen. Samozřejmě, no tolik chytrý on je. Já vám přísahám, on mi tedy přísahal, že nic, jak si přímo, úplně vyloučeno. Je to solidní člověk a najednou... Muňky. Ano, je to na zastřelení. Ona je žárlivá, tedy jeho žena... Prosím vás, může se to, tedy strašně žárlivá, může se to chytit jen tak? Poslyšte, byl třeba na služební cestě, ten váš kamarád? Jo, to byl. Jestli spal nějaké nečisté posteli? No samozřejmě, to víte, diety jsou malé. No tak. A je to vědecky, prosím, dokázáno, že jen tak například z prostěradla... Kdyby si to jeho žena jaksi vědecky ověřovala, ona je šťoura. Vědecky dokázáno. Zaplať pánku. A poraďte mu kamarádovi, aby si na příští služební cestě jaksi dal pozor. Na prostěradla. Ano, ano. Jsem prosím něco dlužen? Mně ne. Ano, to je dobře, že voláte. Prosím vás. Čekám na vás. Prosím vás, prosím. Odkud voláte, paní? Aspoň číslo telefonu. No, prosím vás, Nováková Marie Nováková. Klid, paní Nováková, klid, nepokládejte. Jestli chcete, pošlu k vám někoho, nebo... Nepokládejte, nepokládejte. Bolí vás něco, proč se trápíte? Halo, centrála, tady linka důvěry. Ano. Sečno, prosím vás, já mám na lince 23 7900 nějakou paní Novákovou v těžkém afektu. Nebojte se, poslouchám vás, poslouchám. No a co? Nemůžete mi zjistit, odkud volá? To nejde jen tak, třeba si dělá srandičku. Nedělá, je to s ní zlej, jde o život. Paní Nováková, už je to lepší? Paní Nováková, poslouchám vás. Tak já to zkusím, ale ať to drží. Paní Nováková. Paní Nováková, prosím vás, nepokládejte telefon. Vyplačte se. Já počkám. Jak dlouho budete chtít? Paní Nováková. Paní Nováková. Co je? Ta vaše linka je hluchá. Ano. Něco se té paní stalo. Mám jí hlídat? Možná, že je to ona, čekejte. Paní Nováková, jste to vy, přijďte sem. Aha, paní Nováková, račte přijít na kafičko, že ano. No, tak se má člověk dovolat. Tak halo. To není ona, slečno, ale nezapomeňte na to. Halo, tak posloucháte mě vůbec, prosím? S kým se to tam vybavujete? Já mám přece právo. Trápí vás něco?
život. Život mě trápí, milá paní. Už 10 let. 5 kroků k oknu, 5 kroků zpátky, to je všechno, na co se zmůžu. Nezlobte se, prosím vás, ale dejte mi svoje číslo, za chvíli vás zavolám. Číslo? Aha, zjistit a zavřít, co? Obtěžoval úřady, že ano? Co je komu do toho, že starý, opuštěný pes chtěl slyšet lidský hlas? Co je komu? Do starého kantora. Víte, prosím, kolik mých žáků dnes zastává důležitá místa? A kdo z nich si vzpomene na svého profesora matematiky? Mohu, prosím, za to já, že všichni moji kamarádi už zemřeli? Pane profesore. Ano? Pane profesore, buďte tak laskav a chápejte teď chvilku vy mne. Čekám důležitý telefon, té paní Novákové jde o život. Věříte mi, že hned, jak to bude možné, vás zavolám? Ano. Dáte mi laskavě své číslo? 24 89 34. Mé jméno je profesor Ginzel. Co mám dělat? Ještě nepřišla. Ještě jeden neprobamat. Poslyšte vy na té lince, jaký máte důvod k životu, no tak, jaký má život smysl, tak mi poraďte, pane doktore. Kolik je vám let? Chtěl jsem mluvit s doktorem. Vždyť mluvíte. Já si stejně zabiju, pustím si plyn. To je ze všeho nejlehčí. To má aspoň smysl. Průšvih ve škole? Ne? Tak doma je to na levačku? Taky ne? Můžu hádat do třetice? Řekněte mi jeden důvod k životu a nemusíme se bavit. Víte co, obrátíme to. Budeme se bavit a vy mi řeknete důvod k životu. Proč já? Znám jich 50, ale pořád hledám ten hlavní. Ale vy jste tam od toho, ne? Jo, já jsem tady od toho. Nechala vás, vidíte? Zradila. Není důvod k životu. Jak vám říkají doma? Pavel. Tak Pavle, neblbněte, s tím plynem si nehrajte. Já vám věřím, že jste jí měl rád. Já vím, jak to bolí. Ale je to taky uražená mužská ješitnost, ne? Sila vedle. Mě budeš učit znát mužský. Já nejsem mužský. To je právě to, že nejsem mužský. Mě hned zčervenají uši a koktám jak imbecil. To jsem nepozorovala. No jo, na dálku, když na mě nekoukáte. Ale na blízko, jak se na mě holka podívá. Prosím vás, je něco proti červenání. Proč se nesmějete? Každá se hned směje, tak se smějte. Čemu se mám smát? Víte, kolik mi je? 22. Mám po vojně. A když se na mě podívá děvče, když se mě pionýrka zeptá, kolik je hodin, tak mi zčervenají uši a zahnu za roh. Škoda, že nejsem mladší. Co jste povídala? Škoda, že nejsem mladší. To říkáte jen tak. Jo. Ale chtěla jsem, abyste zčervenal. Mně se to u chlapa líbí, když se umí červenat. Páni, vy to ale válíte. No, na dálku, zblízka je to se mnou horší. Taky máte s tím potíže? Mám. Víte, mně se třeba děvče líbí, mně se hodně děvčat líbí. Víte, ale třeba se mi ani moc nelíbí, ale říkám si docela dobrá, co bys chtěl člověče. Já jdu třeba k ní, třeba tancovat. Já už vím, že mi uši hoří jako fagule, ale říkám si, to chce klid, Pavle, a teď to na ní vybál, třeba jak je to v té básničce nebo v tom Siránovi, já hodně čtu, víte, a nic. Vohryzek mi lítá jako splašenej a zčervenají mi i oči. Víte, že mi jedna řekla, nechce se vám čurat, to se pozná na očích, fakt mi to řekla. Tak vážně, Pavle. Máte volno ve středu ve 14:00? Mám, kde? Napište si to, abyste nezapomněl. To já si budu pamatovat, já určitě přijdu. Dobře, tak sexuologický ústav ke Karlovu 2, doktor Jeník. Ohlásím vás, u něj nebudete čekat. Ale já jsem normální, já jsem jinak fakticky normální. Právě proto, že jste normální, potřebujete, aby vám psycholog řekl, že jste normální. Chlap chlapovi. Řekněte. Čestné slovo, zajdu tam. Nebo se bojíte? Pavle, vy se bojíte. Čestné slovo, zajdu tam. No, tak se mi to líbí. Ale ten důvod jste mi neřekl. Proč vy ho potřebujete? Já bych to taky jednou od někoho chtěla slyšet. Vy jste taky nešťastná.
Ahoj, Pavle, s červenýma ušima. Jsem ráda, že jsme si mohli popovídat. Paní doktorko, nemáte náhodou dceru v patřičných letech? Nemám, Pavle. Tedy v patřičných letech. Že by se jí moje uši taky líbily já. Odchod, Pavle. Směr plynový sporák. Hovězí konzerva, otevřít, ohřát, sníst. Provedu. Co je na tom plakátu? Kdo pak tě navedl, holčičko? Nikdo mě nenavedl. Tak co chceš tak pozdě v noci? Maminka se včera o vás povídala s tetou Helenou a zapsala si číslo a já jsem to číslo našla. Jste to vy? Jsme to my, Helenko. Já nejsem Helenka, já se jmenuji Janička. No, a co pak se ti stalo, Janičko? Prosím, mně se nic nestalo, ale maminka se mi opila a já jsem se zbudila, když maminka spadla. Kam spadla? Na podlahu přece. Odkud maminka spadla, Janičko? No, ze židle. A ta flaška se rozbila. Rozbil. Nepořezala se maminka? Ne. A Janičko, nejsou na stole nějaké prášky? Víš, takové tabletky nebo krabička od nich? Nebo nějaký papírek? Počkejte, ne, nic tam není. Tatínek není doma? Ne. A Janičko, co jsem to chtěla? Máš bačkorky, abys nešlápla na střepy, víš? Mhm. Umíš číslo telefonu? Mhm. A vaši adresu? Mhm. Jana Hodačová, Praha 7, příčina 36. Telefon číslo 37 33 23. Kolik je ti let, člověče? Bude mi 7, ale jsem slaboučka, tak ještě nechodím do školy. Aha. A co kdyby z holčičko vzbudila sousedku? Maminka se na ní hněvá, že mi řekla něco ošklivýho o tatínkovi. Neříká ti máma, můj Honzíčku. Jak to víte? Tak poslouchej, Honzíčku, namoč ručník ve studené vodě, ale pak tu vodu dobře zavři. Ona nám stejně kape. A mokrým ručníkem mamince otírej obličej. Nebude se zlobit. Ať se zlobí, musíme ji přece probudit, aby si lehla do postele, ne? My máme gauč. Tak ať si lehne na gauč. My ji pěkně přikrajeme peřinou, aby nenastydla. Ale my máme... Prošívanou deku, já vím. Sluchátko polož vedle telefonu, Honzíčku. Nezavěšuj a běž už. Prosím. To jsem já, centrála. Nevolala náhodou ta paní? Já jsem tady měla poruchu. Nevolala. A to už asi nezavolá, že? Volala o pomoc. Ano, volala o pomoc. Hlídejte ji, prosím vás. Haló, paní, maminka už spí. No tak vidíš, Janičko. A nezlobila se na mě, řekla mi moudi vláčku. To je takovej ptáček, víte? Ano, to vím, já vím. Já jsem jí rozšmudlala oči, ale ona to neví. Umaže polštář. To nevadí, Janičko. Teď zhasni a jdi si lehnout. Hned ráno k vám pošlu jednu hodnou tetu. Tato vypere. Dohodne se s maminkou. Tak nezapomeň zhasnout a dobrou noc. Paní. Co pak? Chceš mi něco? Jestli byste nemohla říct tatínkovi, že je maminka smutná. A kde pak je tatínek? Paní Janátková mi povídala, že tatínek je u slečny a že už se k nám nevrátí. Ale maminka mi povídala, že paní Janátková je ošklivá a že si to s ní vyřídí. Tak já nevím. Co kdybys mu napsala sama? Umíš všechna písmenka? Umím, ale trošku si je pletu. To tatínkovi nebude vadit, že si pleteš písmenka. Tak nezapomeň zhasnout a dobrou noc, Honzičku. Jseš statečná holka, Honzičku. Poslouchám. Tady linka důvěry. Tak poslouchám. Dobrý den. Dobrý večer. Prosím vás. Odkud voláte? Z Budky. Někdo vás poslal? Já budu mít dítě. Kolik je vám let? 16. Máš rodiče? Jenom tátu, on mě má moc rád, tak jsem mu to řekla. Ale já mu to neměla říkat. Proč ne? Protože... Tátovi přišli na něco ve skladu. Manko? No.
Já to nevěděla, on se napil, já mu to řekla, tak mě zřezala. A ty jsi utekla k tomu svýmu. My už spolu nechodíme, on mi řekl, že... Že s tím nechce nic mít. Já už nemám kam jít. A paní od tramvaje mi poradila, abych vás zavolala. Z které budky voláš? Tady od mostu. Jak se jmenuješ? Květa Karásková, Praha 8, hlavní 12. Počkej, otec se jmenuje František a je uhlíř? On mě hledal? Hledal. Celou noc tě hledal. Ale teď není doma. Tak Květo, hned sedni na tramvaj a přijeď k nám. Víš, kde jsme? Já nemám na tramvaj. Řekni, že jedeš k nám a svezou tě zadarmo. Přijedeš, čestný slovo? Opravdu mě táta hledal. Nedovedeš si, člověče, představit, co to znamená ztratit dítě. Tak jak vám přijedu, paní? Lehneš si tu u mě a vyspíš se. A napíšete mi omluvenku do školy. Jano. Já jsem v koncích, já se z toho zblázním. Co se děje, Honzíku? Počkej, prosím tě, počkej. Hezky klidně, nebreč, prosím tě, nebreč. Já už nemůžu. Honzo, ať se děje, co chci, jenom se uklidnit. Podívej, všechno se dá nějak vyřešit. Ale nedá, tohle ne. Mně to nevyšlo. Ráno je první hodinu matika, on to bere podle abecedy. A šrupnu, to se taky budeš smát? Tak to ti teda pěkně děkuju. To jsem si nemyslela. Nezavěšuj, Honzo. Co je to za příklad? Prosím tě. Víš dobře, že jsi v matice slabá. Jo, a proč jsi mě teda volala? Koho mám volat? No, to je fakt. Tak diktuj. Tak hele. No. 9 zedníků postaví... Ne, sbírka matematických příkladů. Pro 10. třídu. To vím. Stránka 126, příklad 43. Zavěš a čekej. Haló? Pan profesor? Kincl u telefonu. Pane profesore, mám k vám velkou prosbu. Abych příště už neobtěžoval, chápu. Ne, bojím se, že já vás budu obtěžovat. Prosím, já vám nerozumím. Má to snad znamenat, že mě budete vyšetřovat, jestli jsem snad normální, nebo že tím, že jsem vás zavolal, že jsem se snad dopustil čehosi nedovoleného, prosím, že vás mějí volat pouze sebevrazi? Pane profesore, já potřebuju vaši pomoc. Moji? Moji pomoc? Prosím, čekám. Ve sbírce matematických příkladů pro 10. třídu je na straně 126... A rovnice. Ano, snad příklad 43. Ano, ano, ano. A pan syn s ní nemůže hnout. Slečna dcera. A maminka taky ne. Leďme, leďme. Ano, ano, někdo pečlivě nesledoval výklad učitele. Někdo nemá pevné základy. Už 1 a 1 jsou 2. Je rovnice, prosím, jestli pak jste ji řádně sestavila. No, no, podíváme se, podíváme. Tak prosím, čekejte, já zavolám. Já se bojím. Paní Nováková, nejhorší máte za sebou. Už svítá a já se bojím. Věřte mi, když člověk přetrpí noc, uvidí lidi na ulici, nebo může zaklepat na sousedku. Ano? Chtěla jsem se s vámi rozloučit, aspoň s někým se rozloučit. Paní Nováková,
Centrála, jste to vy, slečno, prosím vás, mám na lince tu paní, prosím tě, děvče, honem, odkud volá. Ano, paní, rozumím, jsem ráda, že vás slyším. Rozloučit. Nepokládejte. Rozloučit. Nepokládejte. Haló, co je? Zase zavěsila? Ano. Už jsem po ní šla a najednou položila. Ano. Ale teď, jak zavolá, tak mi neunikne. Myslím, že už nezavolá. Ale já opravdu, než jsem si všecko uvědomila. Dělali jsme, co jsme mohli. Děkuju vám. Třeba si dělala jen psinu. Třeba. Už na to nemyslete. Ona by to stejně udělala, vidíte? Byla rozhodnutá. Vy máte ale řemeslo. Ano? Ještě nepřišla. Haló, je to ona? Není. Děvka jedna. Vy jste pil. A do rána se zlinýruju a udělám jí takovou hambu, takovej bengálí udělám, že na to do smrti nezapomene. A udám ji policii, ať ji třeba zavřou. Proč by jí, vážený pane, zavírali? Že nechodí domů, coura. Vážený pane, doufám, že vaše žena kvůli vám nespáchala sebevraždu. Je to coura. Ale chápu, že se jí nechce domů. Já jí ukážu. Vy to asi nechápete, vidíte. Já jí ukážu, chudince, ukřivděný. Teď si především jděte lehnout. Ona je osamocená, prázdná, nemá proč žít. Nejste vy nahoru pan Novák? Co? Co je vám do toho? Nahoru. Nahoru jsem Jaroslav Loubal a nemám se za co stydět. Ať se stydí ta... Co mi to udělalo? Linka důvěry. Co je vám? Spáchal jsem sebevraždu. Jak? Spolkl jsem budíka a on mi tiká v břiše. Co mám dělat, když se zvoní? Dobré jitro, tady Velichová. Promiňte, prosím vás, že obtěžuju, ale potřebovala bych se poradit o takové pro mě moc důležité věci. Nezdržuji vás. Prosím, paní Velichová. Volám proto až k ránu, kdy už máte víc klidu. Nemocní snad už spí a pro zdravé budík ještě nehrčí. No, co jste si přála, paní? Promiňte, jste už jistě unavená. V čem potřebujete poradit? Máte bolesti? Na ty jsem si už zvykla, paní doktorko. Jdu na operaci, mám rakovinu. Paní Velichová. Ale o to nejde, ne. Nevím, s kým bych se poradila o jiné věci. To je neurastenie doby. Každý druhý člověk si dnes namlouvá, že má rakovinu. Ani byste nevěřila, kolik lidí. Nejsem neurastenik, paní doktorko. V 8 hodin odjíždím do nemocnice. Tam už na mě čeká lůžko a můj starý známý pan doktor, který mi samozřejmě přímo nic neřekl, ale obavíme svoje. Paní Velichová. Ne, nechci útěchu, kde pak. Bytě jsem už všecko poklidila, vyprala, pospravila, aby mě sousedky nepomlouvaly, až si to budou rozebírat. Jsem sama, víte? Už dlouho jsem sama. A dnes celou noc jsem rovnala papíry z důvodu, které jsem vám řekla, a psala dopis. Napsala jsem dopis synovi, ale nemám ho kam poslat. Takové myšlenky. On je v cizinecké legii nebo čert ví kde. Napsal mi před 10 lety z Afriky a dost. Ale on se vrátí. Až se Jirka vrátí domů, já už tu nebudu. A potřebovala bych, aby mu někdo odevzdal můj dopis. Nemohla byste mi poradit? Nemáte už nikoho z rodiny? Jsem sama. Jsme sami dva. Nebo sousedi? Já vím, ale až přijede, půjde do starého bytu. Řeknou mu, přestěhovala se tam a tam. Přijde, ale tady ho zas nikdo nezná. Umřela. A kdo si vzpomene na můj dopis? Lidi mají svých starostí dost. Nebo mu na úřadě řeknou, podle záznamu umřela. A ten dopis je pro mě i pro něj moc důležitý. Aspoň si myslím, aby si nemyslel, že se hněvám, že jsem se hněvala, nebo ho proklínala, nebo podobné hlouposti. Tak snad pověřit nějakého notáře. Ano, ale
Ale kterého? A jak se to Jirka doví? Proto vás volám, nezlobte se. Neexistuje nějaká instituce, kde se Jirka, až se vrátí, musí hlásit. Až se bude hlásit, aby mu ta instituce řekla, tady máš vzkaz od mámy. Ano, snad by taková instituce měla být. Třeba se vám zdá hloupé, že s jedním psaním nadělám tolik cirátů, ale... Já vás chápu, paní Velichova. Je to důležité, určitě to musíme zařídit. Kdybych vám sama mohla nějak pomoci, třeba osobně váš dopis. Kde fakt by Jirku napadla linka důvěry? Já se na to určitě zeptám. Můžete se spolehnout, paní Velichová. Zavolejte mi, prosím vás. Jste moc hodná. Určitě zavolám, ale dost to spěchá, mám už málo času. Ve středu a v sobotu mám noční služby. Od 6 do 6. To je dost velká tůra. Co tomu říká manžel? Manžel tomu nic neříká. Jste moc unavená, vidíte? No, moc. A děti, no nedivte se, že ráda něco slyším o dětech. Teď máme už jen holku. Janu, říkáme jí Honzo. Ale měli jsme ještě chlapce. Promiňte, že netušila jsem. Zabil se nám na skutru. Chtěl pořád skutr. Že má rád pohyb, fofr. Náš Jirka byl taky divo. Taky říkával, mami, já život žeru. Je to prýma podnik. No, taky jsem ho neuhlídala. Jistě se vám vrátí, paní Velichova. Určitě. Jak vám říkají vaši přátelé? Marie. Marie, já vám děkuju. Děkuju vám za tu větu, já vás chápu, paní Velichová. A děkuju vám za tuhle chvíli po ránu, Marie. A řekněte mi za Jirku, já život žeru, je to prýma podnik. Umíte to říct? Já život žeru. Je to prýma podnik. Vážená, kdyby slečna dcera ovládala základní početní úkony, musela by hravě zjistit, že jde o prostou chybu tisku, na kterou je ostatně na poslední straně sborníku výslovně upozorněno. Račte vzít, prosím, na vědomí, že existují i příklady neřešitelné a... Poznamenejte si, prosím, pečlivě moje telefonní číslo, protože mám dojem, že mě budete velmi často potřebovat. Jo, a přeji vám dobré jitro. Dobré jitro, pane profesore.